Ahoj, dneska vám zase ukážu, co celý den jedl Mickey. ke snění jsem udělala palačinky s ovocem, tvarohem a namazala jsem ještě džemem, to moc chutnalo, takže jsem měla radost. Moc vám můžu doporučit tyhle ty talířky z DMK, tu tu skvělou pláštěnku jako brindáček. K obědu jsem udělala dětský těstovenky, po omáčku jsem udělala kuřina na paprice, kterou máme rádi celá rodina. Tahle mestička je taky ze stejné kolekce a příbor máme taky z DMK, využívá ho myky každý den, ještě k tomu máme vedličku. Svačina byla úplně jednoduchá a to mozzarella, rajčata a obložná houska s kuřecí šunkou. No a k večeři už jsem udělala kakaovou ovesnou kaši s malinami, které byly sušené mrazem, ty má hrozně rád v poslední době takže jsem zkusila tu kaši udělat trošku zase o něco zajímavější No a nešel spinka, tak jsem mu ještě udělala mlíčko do lahvičky, to nesmí chybět, takže to byl celý Mikyho jídelníček a snad vás video bavilo.